večer, děkuji upřímně. Dobrý večer, děkuji. Děkuji uctivě, děkuji, dobrý večer. Teďko jsem poslouchal, že je 20 let výročí Gmailu, to já pamatuju, když to začínalo, to byla převratná věc, protože do té doby to byla katastrofa, ty maily, a Gmail byla revoluční věc a vlastně to funguje do dneška. A nemusíte ho ani používat, ale důležité je ta identita, že se s tím můžete přihlašovat, odhlašovat a tak dále. A Facebook taky slaví prý 20 let. U toho jsem taky byl, já jsem vždycky velmi aktivní a první mezi těma, co tam přijdou. A pak jsem jeden z těch prvních, co taky odcházejí. Ostatně na večírku je to stejný. Že jo, na večírek na začátku je to docela dobrý, až je tam pak strašné množství lidí, tak já jdu pryč, protože přijde taky hodně blbců a začnou tam něco říkat a otravovat vás a tak dále. Tak ty sociální sítě jsou stejný. Teď jsem koukal, že prej Facebook je sociální síť, kam se chodí starý lidi hádat o politice. No, Instagram to je tam, kde ty mladší dostávají deprese, takže vítězný je TikTok a kdo používá TikTok, to poznáte za rok, za dva tak, že bude mít tuhle ruku dvojnásobnou. O to, jak furt dělá takhle, bude mít tady takovýhle svaly. Ale to tak chodí, je to 20 let, změnilo to svět. Je to jeden z projevů, který nás ovlivňuje a bude ovlivňovat dál. Ale jedna síť se nemění a k tý je třeba se občas vrátit. Ta je pořád stejná a svým způsobem konzistentní rybářská síť.